Martin se chystá připojit k loyalistům a Campbell Fossu tu hrál vševidoucí ve zmatek. Jo, to jsem četl už vlastně. Bude se mi něco zdát zase? Nevypadá to. Ne. Tak jdeme za nima. Počkej, kam to míří? Jo. Hej, hej, drunken sailor, hej, hej, drunken. Tak kde ješ? Jo, oni jsou venku. I know the golden cat, not as a patron, mind you. I designed some specialized devices for them. I kept the blueprints, if anyone is curious. Don't. I brought you tea as a courtesy to a colleague. I won't make that mistake in the future. I'm sorry, I only thought... Piero, ty seš nějaký hnusný prasák. Thank you for the tea. I have to get back to the Admiral. He has news for me. Pierre, já předpokládám, že ta něco kočka bude bordel. Ho? Ho? Prčí celé. Už. Jsem se teda moc blíž tomu nedostal. Je to nějak podzemí nebo co? Ho. A něco dalšího? Tu nevidím. Dobře, jak se dostat podzem, sakra? Možná v těch kanálech? Protože tady žádnou cestu dolů nevidím. Není tady sklep třeba? Zvláštní to, zvláštní. Hele, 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 hele. Ne, to neulomím. Jak to otevřít? Nebo že by to bylo uvnitř téhle budovy? A pozor, tady to nebude všechno tak milý, jak jsem si myslel, jak jsme si mysleli. To už dokážu říct teď. Nebo spíš podle toho, co řekla ona. Aha. To asi nevyleze, co? Tak je malinký. No, v suterénu, no, to je hezký, ale jak já se tam mám dostat do suterénu. Jako tam jedině vidím balkon, ale... Ale... Jak se k němu dostat? To, že to neskočím. Je zamčeno. Nějaká páka? Čkat. Co je tohle? Jo, to je... Tak to bych se mohl dostat kanalizací tam dovnitř, ne? Ale žádnou to nevidím. Co to je vůbec tady? To je asi kus stolu jenom. Že bych tady se dostal do sklepa, ještě zkusím tady. To teda byl hodně dlouhý, to byl hodně dlouhý. Počkej, vlastně před nima nemůžu, musím tady někde... A...
Já vím. Kina. Parkvančic. Chce dostat dovnitř. Jo, hele. Omega. Fuck. Já tam nevyskočím. Tak po staru, no. Relativně po staru. Bych chtěl nějaký klíč, nebo? Ups. Tak dobře, no, tak takhle. Aha. Tak to jsem nedomyslel. A tohle hádám taky ne. Jsme četli? Zkoušky nadání. Jo, to označení dětí, blablabla, jo. Vylezu nějak na... No, no teoreticky... Kdyby se mi podařilo lézt. Teoreticky... Oh shit. Já jsem levej, ty vole, občas. Občas je to fakt náročný pro mě. S tím jsem nepočítal. Ups. Občas mám lehčí faily, no. Já začni. Jak se dostat dovnitř? Možná později. Nebo později to nějak otevřu, nebo... To bylo super, ale. A, takže kam mám jít, jo. It is every citizen's duty to report treasonous speech and actions. The state depends on you. Určitě. Hello, Corvo. Hello. I expect Martin will be joining us shortly. I hate to start your day with such a strange matter, but the servants heard something. Stokami pod budovu. Aha, to by mohlo být ono. Most likely a weeper, the poor bastard. There's no hope for them once the plague gets that far along. Nothing more than a shuffling corpse full of sickness and insects, if you ask me. I'd appreciate you investigating, just to be sure it's not a nosy guardsman that's getting too close. Here's a key to the hatches. I tend a servant down there, but they die of fear on the spot, I'm afraid. Maybe Piero can concoct some sort of sleep poison for your crossbow if you want to go that route. Tak počkat, když mám klíč. Tak nasrat, nejprve toto. Když mám klíč dolů, tak předpokládám, že to bude fungovat i tu. Haha! Granát, žiletková mina, srdce, uspávací šipka. Oh, shoes. Můj bože. To je děsivý toto. Zombíci. Zombíci v Dishonored. Je mi líto, ale na příští schůzku se nedostavím a ani na žádnou další. To, co se tu stalo, je nepřirozené a když si na to vzpomenu, dělá se mi špatně. Nechávám tu veškeré výsledky naší práce, ale počítám, že je krysy sežerou víc, než se vrátíte. S Bohem. Tada! Takže kuše je tři, že jo? Jako uspávací šipky. Tak jo, tak jdem. Call of Duty. Teda já se v těch sračkách moc brozit nechci, takže... To se hádám. Ne. Nebo jo?
Jo, to jsem tady v hospodě, ne? Jo. Hazdar. Tak ale se skoč, frajere. To prčí se, ale musíš se skočit tam, kam si já. To znamená sem. Děkuju. Tak tady už jsme byli, to super. Zombies? Anyone? Hele, kolo. Jo, abych se mohl jít tady, jo. Aspoň budu moct vypadnout tu dyma. Tohle je děsivý, když je to, když to není myšlený hororově, tak je to stejně děsivý. Tak já jsem tady, chlapi. Jak se dostala Otama sem? You're probably the bravest man I've ever met. Overseer Martin has arrived. He's with Admiral Havelock now. They want to talk to you. Okay, díky. Cecilie. Danke, sir. Madam. Hello, Corvel. Hello, sir. Mám dvě ty, co? Dvě runy. Názorně dokonce i zvuk, který vydáváš, také umožňuje za zmi vidět užitečné předměty a bezpečnostní systémy, takže si se jich snáze všimneš. Blink už mám dvojku. Dám si, jo, to je pět run, aha. Tak to nic. Tak když mám možnost sedmi těch, tak já si dám toto a toto. Ať i když to třeba nevím. Ale je zajímavý, že když jsem vylezl tam, jo, ona asi na mě jakože automaticky čekala. Tak co nám řeknete, chlapci? Corvo, I trust you remember Martin, an overseer before, and perhaps again someday soon. I owe you thanks for my rescue. Nemaj zač. You've given us a glimmer of hope, Corvo. Because we've gotten what we wanted from Campbell's journal. You've done it. Hurá, super. We know where Emily Caldwood is being held. The Golden Cat, of all places. A bathhouse for aristocrats. Little better than a cursed brothel. But there's an unfortunate twist. Ah, yeah. It appears that Pendleton's own kinsmen stand in our way. The twins, Morgan and Custon, Custis. Not only are they controlling Emily, they have the. Jo, co jsou ti dva idioti, jo? Co byli v tom novém světě? A drželi. But most importantly, Emily must be brought here safely so we can protect her until the Lord Regent and his entourage have been dealt with. Pendleton's waiting for you on the dock. He's asked to brief you personally. I think it's best. Tak jdeme do bordelu, no. Co se dá dělat? Corvo. I've asked to speak to you myself. You see, I'm sending you to kill my older brothers, Morgan. Starší bratry, proč ne? It's true, as you may have heard. Cruel beyond words. A proč furt chlastáš? Further. My brothers are close allies to the Lord Regent, and as long as they are in Parliament, we cannot gather the votes we'll need to stop the Lord Regent from further consolidating his power. These days, they're best known for exploiting their favor with him to cheat others out of their wealth. Let's just say that not every family evicted in quarantine for having the plague actually has the plague. I warned my brothers in every way I could. I really did, but they never did listen to me. They'll be at the Golden Cat tonight at their usual revels. They'll be protected by the city watch, so it'll be dangerous. No, tak já jsem nic jiného nepředpokládal ani. Please do it before I change my mind. Očividně alkoholik. Kde je tady ten úchyl?